Kornet balance yang restart sehebat pobalus dari Mati Pop Jesse Kornet Oblanskan Lepuan Nemecku a aktuální majitelem je pan Tomáš Jedmila. První kolo 26,12. To si to bylo bodu, tedy poměrně další. Já jsem dělá napínavý, Tomáši. Jo, super. Jo! Jo! Další to klas hrál s duchovickým publikám na podvojici Kornet Balus i Dajna Mádová. Jo! Kujeme se klepou v ruce. Možná nám všichni jste zaregistrovali, že na podvojici startuje tady ve Žbukovicích i Dřezura, takže je to hodně. Já myslím, že pružil. Hodnotný.